Dobrý den, začíná vysílání kabelového informačního servisu Hlinsko, a to s zpravodajským přehledem. Tady je. Hospoda ve Svobodných Hamrech byla počátkem minulého týdne místem setkání několika senátorů. Šlo o výjezdní zasedání senátorů několika politických subjektů. Setkání se uskutečnilo v pondělí 9. září od 10 hodin dopoledne. Ve Svobodných Hamrech se setkali senátoři z Klubu pro obnovu demokracie, KDU-ČSL a nezávislých. Konkrétně Jan Veleba, Petr Šilar, Libor Michálek, Jiří Čunek, Zdeněk Brož a také tajemnice senátorského klubu Petra Klechová. Jednali zde se starosty obcí z Havlíčkobrodska a Chrudimska. Senátoři se po dopoledním posezení podívali do jednoho z nejmodernějších a také nejúspěšnějších zemědělských podniků na Vysočině. K návštěvě družstva vlastníků půdy a majetku ve Slavíkově na Ždírecku je pozval člen klubu a prezident Agrární komory České republiky Jan Veleba. Právě ve Slavíkově je podle něho velmi dobře vidět, jak se má dělat zemědělství ve velkém, byť právě na tyto formy zemědělského hospodaření u nás bylo často útočeno. Senátory provedl několika provozy družstva jeho předseda Václav Němec. Výjezdní zasedání tohoto typu je první, které senátor Jan Veleba pro své kolegy připravil, uvedl jeho asistent Miroslav Krčil a podotkl, že další výjezdy senátního klubu po českých a moravských zemědělských podnicích budou následovat i v dalších měsících. Důležitým aspektem těchto zasedání je fakt, že senátoři se přímo sejdou také se starosty obcí a odbornou zemědělskou veřejností. Připomněl tak, že hned po prohlídce družstva se senátoři sešli i se zástupci zemědělských podniků z Havlíčkobrodska a Chrudimska. Po návštěvě Slavíkova ještě zavítali na Seč, kde pohovořili s představiteli krajské i okresní hospodářské komory a zástupci místních akčních skupin z regionu. Významné jubileum tento týden oslavil hlinecký pivovar Richtář. Rovných 100 let od svého založení se tak v areálu pivovaru slavilo ve velkém stylu. Pivovarské oslavy přilákaly davy lidí. Pivovar Richtář letos slaví 100 let od svého založení. K této jedinečné příležitosti přichystal velkolepou oslavu, během které otevřel své brány široké veřejnosti. Den s Richtářem se uskutečnil v sobotu 14. září a i přesto, že se potýkal s deštivým počasím, návštěvníky čekal špičkový hudební program v čele s kapelami No Name, Buty nebo Turbo a nabídkou všech čepovaných piv značky Richtář, včetně letošních novinek. Nahlédnout sládkovi pod pokličku bylo možné v rámci exkurzí a připravena byla i spousta další zábavy. Slavnostní program obsadil celý pivovarský areál, včetně přilehlého amfiteátru. Stoleté výročí hlineckého pivovaru oslavili vedle zmiňovaných kapel No Name, Turbo a Buty i Vladimír Mišík nebo hlinecká legenda Motous, jež se vrátila na pódium po několikaleté pauze. Na nádvoří pivovaru vystoupili hlinečtí muzikanti. Představili se jak poprokové skupiny Saxer či Artur, ale i oblíbené dechovky Hlinečanka a Zavřelovi, kteří speciálně pro Den s Richtářem složili novou píseň v rytmu polky. Zájemci si mohli prohlédnout výrobní prostory pivovaru a podívat se, jakým způsobem se vaří pivo Richtář. V rámci exkurzí byly otevřeny také prostory, kam se návštěvníci pivovaru během prohlídek v průběhu roku normálně nedostanou. Součástí bylo také promítání nového krátkého filmu o pivovaru. Během celého odpoledne a večera tekla proudem všechna piva Richtář. Kromě výčepních piv Klasik a Standard, ležáku Premium, nefiltrovaného piva Natur a 15-stupňového speciálu, které pivovar vaří v průběhu celého roku, měli návštěvníci příležitost ochutnat také 13-stupňový polotmavý speciál Hlinecké, který pivovar vaří při oslavách již tradičně, ale také úplně nová piva Rataj a Hlinecký Hamr. Navíc zde byl naražen první sud dalšího zcela nového piva, který tým sládka Milana Morávka připravil ke stým narozeninám pivovaru. Obsáhlejší sestřih uvedeme v některém z připravovaných kaleidoskopů. V týdnu od 30. září do 6. října proběhne v knihovnách České republiky již 17. ročník Týdne knihoven. Jeho letošní motto zní S námi jen all inclusive. Městská knihovna Hlinsko se tradičně k této akci připojuje a nabízí na obou odděleních zajímavý program nebo například čtenářskou amnestii, tedy prominutí poplatků za upomínky. Připraven bude také oblíbený knižní bazar. V rámci Týdne knihoven bude vyhlášena výtvarná soutěž o nejkrásnější knižní záložku. V pondělí 30. září připravilo oddělení pro děti podzimní tvořeníčko. Tvořit se bude od 16.30.
Ve středu 2. října je přichystáno na oddělení pro dospělé čtenáře čajové literární odpoledne od 15 hodin a na dětském oddělení hravé chvilky s pohádkami pro děti a rodiče od 16.30. V pátek 4. října se uskuteční den otevřených dveří pro ty, kteří chtějí vidět i zákulisí knihovny. Proběhne také vyhlášení 10. ročníku literární soutěže Hlinecký hrneček na téma Poprvé a naposledy. Mimo jiné v tomto týdnu Hlinecká knihovna připravuje besedu pro seniory v domově seniorů Drachtinka a exkurzi v knihovně pro děti ze základní školy Klíč Hlinsko. Každoroční výstava hub, která se již po druhé pořádala v Hlineckém multifunkčním centru, se poprvé konala také jako výstava celostátní. Zájemci a návštěvníci si mohli vystavené houby nejen prohlédnout, ale přinést i vlastnoručně nasbírané kusy na doplnění či určení. Bývá již pravidlem, že během zářijových dnů se v Hlinsku koná originální výstava věnovaná houbám. Její letošní ročník se díky spolupráci České mykologické společnosti se zdejším houbařským kroužkem konal jako výstava celostátní. Letošní, stejně jako loňská výstava hub, se konala v prostorách Hlineckého multifunkčního centra. A to od pátku 13. až do neděle 15. září, a to v časovém rozmezí 10 až 16 hodin. Tak jako v minulosti měli návštěvníci možnost zhlédnout v hojném zastoupení aktuálně rostoucí houby, především z oblasti Hlinecka. Příchozí lidé tradičně obohatili výstavu o houby donesené i odjinud, především z míst, kde je sami sbírají. V pátek v dopoledních hodinách byly výstavní prostory otevřeny především pro zdejší školy. Už tradičně mohli žáci přinést namalované obrázky s houbovými tématy a každého autora čekala sladká odměna. V rámci širší houbařské osvěty a doprovodného programu byla možnost dále zhlédnout promítání fotografií a přednášek na rozmanitá témata, jakými bylo například využití hub v kuchyni či téma houby od jara do zimy. Mykologové v prostorách houbové expozice vedli také oblíbenou houbařskou poradnu, která se těšila na dotazy návštěvníků výstavy. Veškeré informace kolem hub předávali a výstavou provázeli členové mykologického kroužku Hlinsko a odborníci z ústředí České mykologické společnosti v čele s hlavním organizátorem této výstavy v Hlinsku Jiřím Laštůvkou. Minigalerie památníku Ležáky hostí výstavu Pocta Marii Uchytilové. Ta mapuje dílo sochařky a autorky památníku 82 zavražděných lidických dětí, stojícího od roku 2000 na místě vypálené vesnice Lidice. Výstava je uspořádána k příležitosti 20. výročí úmrtí autorky. Pořadatelem výstavy je památník Lidice a Muzeum a galerie Severního Plzeňska a kurátorkou expozice je Ivona Kasalická. Marie Uchytilová se narodila v Kralovicích do rodiny berního úředníka. V letech 1945 až 50 vystudovala Pražskou akademii výtvarných umění u Otakara Španiela. Je považována za znamenitou medailérku, autorku byst a plastik významných osobností české kultury. Několik vzpomínkových medailí věnovala protiválečné tematice. Celou řadu pamětních medailí vytvořila pro numizmatickou společnost a k příležitostem různých výročí. V Kladně stojí socha Lidická matka, v České Skalici pak pomník Boženy Němcové. V roce 1956 vyhrála veřejnou soutěž na podobu jednokorunové československé mince. Mladá žena sázející v pokleku lípu zdobila na lícní straně nejpoužívanější československé platidlo téměř 30 let. Na konci 60. let začala ze své vlastní vůle bez objednávky, jen ze své vnitřní potřeby, pracovat na pomníku lidických dětí. Společně se svým manželem Jiřím V. Hamplem modelovala postupně až do své smrti symbolickou sochu každého z 82 dětí zabitých v likvidačním táboře v polském Chelmnu. Toužila, aby sousoší lidických dětí odlité do bronzu stálo v Lidicích, ale sama neměla dostatek prostředků na tak nákladnou realizaci. Dovolávala se pomoci státu, ale komunistický režim o pomník nejevil zájem. V polovině 90. let přišel nebývale velký dar z Dánska, který znamenal zlom v realizaci. Prvních 30 soch bylo v Lidicích instalováno v roce 1995. Poslední byly odhaleny 10. června 2000, 30 let po zahájení práce a 11 let po smrti autorky. Ze zpráv je to pro tento týden vše. Naschledanou.